A už ho vidím. Mamo! Je dole! Daj si frajer, ty vole, jsi asi zbláznil, ne vole. Je po něm, mám ho! Mám ho, mám ho! Co? Opět u toho hajzlu, ten typek, ten hajzl na hlavě. Tam je typek. Zdravím všechny, tady je Malfice, a já vás vítám u 55. části z naší gameplay série na dvě Escape from Tarkov, dneska se Sonym. Nazar Borty. Jerem Bombil a Indík. Já ti pucí, go. Pecka. Tak dneska půjdeme pomoct Sonicovi s luxusním úkolem Wi-Fi kamerky nahned, takže si dáme luxusní vůdy, customky a na závěr in change. Máme tady krásný gany, ty vole, bude. A hlavně ty vole, tady to si podržím úplně poprvý a doufám, že se s tím aspoň jednou vystřelím. Máme tam nějaký ty AP rounds a pak FM, jo, nahned. Jo, jdem na to. Jdem na to, FOME, jo. Lapu a Magnum AP rounds. Jo. FM, jo. Luxusní PSK, GZH. Co máš ty, Andy? FM, jo, jo, nahned, ale. PECKA. Dobré, tak to se zvědavě, jak dlouho vydržíme. No já moc dlouho ne. Já si chci aspoň jednou vystřelit. Fakt, že jo. Jdem na to. Že to nebude po nás. Když tak ze zoufalosti, hele, mám tady ještě P226, jo, luxusní Lugry, 20 raný zásobník, kdyby šlo jako do tujího, víš co. Jo, jdem na to. A projdeme přes Jusek Camp a půjdeme kolem Šturmena, ty tam prdneš tu Wi-Fi kameru a jdem domů, jo. Dneska nás čeká docela dlouhá štreka, jako přes custom no, ještě interchange, víš, jak to bude náhned. Tak. Pítíčko lupí. Jsi dobrý, nikomu necítím. Ne, dobře. A co, jak to tam mizne? No já nevím, kdo to dělá. Co? No. Ale, co to je? Co to je? Tomu se říká, náhned, brachu. Au? Dobře. Tady na šutr. Jo. Dobře. Budeš Recon, jo? No nevím, jestli mám být Recon v tomhle počasí. No. Vidím prd. Nevadí, no. Jdeme dál. Já bych to zrekonil, prosím tě. Víš, kde přesně to má být, ta Wi-Fi kamera? Nevím vůbec, tady vůbec nevím. No dobře, jen když zavedeš ho tam, já se podívám na tu střelbu, co tamhle byla. Uvidíme, já nevím, jestli můžeme jít, jestli je dobrý nápad jít tady skrz. To nevím. Co se může stát? Na svápek někde? Co oba? Já se neumím trefit. Aha. Chle pletnout kameru, Melfi se postará. Aha. Ale mám typka, je mrtvej. Nice. Radši jsem ho dodělal ještě. Wow. To je po vás? Má střílí, jo. Ne, já jsem mrtvej! Na pletnout kameru, Melfi se postará. Tak jo. Aha. Ale matýpka, je mrtvej. Nice. Radši jsem ho dodělal ještě. Wow. To je po vás. Střílí, jo. Ne, já jsem mrtvej! Cú? Někdo mě kl***nu úplně nahned. S kama? Asi první hodina. Co to, a ty, jaká první hodina? No, zabil jsem jednoho týpka, pecka, jsem spokojený. Já jsem za nákladňákem někde. Zahažu nepříčetné granáty, ale. No to jo, no. Kde je ta kamera? Představ, že nejsou nepříčetné. Tady pod náma, dole. Na prkne. Ty vole, záda. Mě letělo kolem hlavy. Ne. Co, Andy, musíš opustit. Jde dole. Já se snažím. Kde? Přímo tady ty prkne. Cú? To je ale nebezpečný. No já no. Plisuju. Jo, je to doma. Jeden bombit. Kryl jsem tě vlastním tělem. No a teď ho běžte vyběhnout toho hajzla. Jo? Dobře, jdem ho vyběhnout. Ale já nevím, kde je a je. Tady někde bude. Já ho cítím. A nestřílel náru nikdy, kde byl Melfi? Já to letěl ze zadu, ne? Tamhle z toho kamene. Jo, je tam. Kde? Na kamenu, jo? Jo, jo, jo.
vole, ten jede, ale bomby. Bíhal. Já po něm. Nice! Hezky pěkně. Pecka. Ne, wow. ještě někdo. Já se léčím. Zara. Já se chci ale vyzobkat tady. Tak abych nesal jedničku, to zobkat. To ty vadí. Si ho chci vyzobkat, proletěla mi kluka přímo nad hlavou. Já nemám helmu a on se neumí trefit na moji hlavu, tak to mu je. RPKčko má, brec. No. To skafiš ty. Už jsme to teda vyzobkali, jo. Skoro. Běžíš ty? Jo, já jsem pod tebou. Tu tady ten měl M4 úplně vymazlenou. Ty už ho máš? Ne. A tak kde je ten druhej? Nevím, tady toho zabil asi Melfi, ten tady pod tím kamenem. Asi jo. A máš tu M4, jo? Já jsem nezabil nikoho pod kamenem. Ne, tak kdo ho tady kloknul? Ten, co po nás střílí teďka, ale kde je? Asi jo. Nevím, tady máš to RPKčko. Tak to nechci, já mám luxusní M-ku. Aha, tak jo, tak asi to vypnu. A co takhle vyzobka tu mojí ganu? Já nevím, kde jsi skapal. No, vedle té skalky. Já no, si tak... proto dojdu. Au, teď jsem dostal dobrou. No počkej, ale to ale bude... střílí, já vůbec nevím, odkud. To bude z té skály, ne? S tím, s tím, s tou ganou. Melfiho. Ne. Asi. Já ho chcu. Jdu si pro něho. Kde? Počkej, přímo přede mnou. Svičnu se na tu M4. Za tím nákladňákem, přímo přede mnou. Za tím nákladňákem. Střílí on, jo? Ne, já. Střílím do nohou. Okej. Okay. Střílím... Jeden, dobrý. Je mrtvej. Nice. Pecka. Já jsem střel do nohou. Dobrý, ne? A teď to má. Nádheru. Jedem. Má develko. Develko. A nevzal si tu Melfiu ganu, ne? Ne. Jsi develko. Nechci. Já zkusím najít tu Melfiu ganu, že tady chci. Jak je ten, ta skalka, odkud se snipí, tak předtím je ten dič a já byl napravo od diče. Fakt jsem byl kousíček od toho diče. Jo, tady je. Mám nice. Ho. Já si musím, tu G36 mám enchantu, to zase já vyhodím. A ty vole, jsem mrtvej, dopu. Ale... Já jsem si lehnul k mafím a už ho vyhodil, dostal jsem palici. Cú, od kamá, nevíš? Nevím. Zase tlumič. Ty vole. Už ho vidím. Mamo! Je dole! Nice. Jsi frajer, ty vole, jsi asi zbláznil, ne, vole. Dostal hnedko, nahned. Vždy úplný. Nahned hlavu. Je tam Baťo. Ty vole. Ber tu ganu. Frajer. Hej, vezmi tu můj ganu. Vezmi, nepokoušej mě, vole. No, dobré. Já se dopojím na toho borca, co má. Tak, dobrý. Něco jsem vzal. Mám pětkovej rik, čtyřkovej rik svůj tady nechal. Tak, výborně, měl backpack, šup. Žizelku, jo! No, jasný, jsem jí vytradil, víš co? No, tak ale to tady nějak musím pošéfit, víš co? Tu, jako, tady to nikdy nedělám, ale výjimečně tady tu ganu bych si od tebe rád předal. No, převzal. Budeš ti chtít, jo? No, určitě jako se zbláznil. Dobře. Aho? No, zkusím to no, jako, ale uvidíme. Ale dostaneš cukr za to, víš co? To je dobrý, ne? Cukr, dobře. Mám všecko. A kolik je? 70 kilo. Andy, ukáž to. Ty vole, ty ta naši jemka ještě. To jsou ale lutý. Vem si z toho jenom attachmenty. Neblbni, nemusíš brát celou ganu. Hlavně ten 60 ranej ber. Z té jemky. Já vím, jak to udělám. Já zhodím. Lvikovice meso, šup. Vezmu si svůj tlumič na snipu, jo. Potom tady... Hej, probuď v sobě Samaritána a vyhoď ten backpack do křoví, ať se každému všechno vrátí, no? A budem si kvít, ne? Co? To je dobrý, ne?
Jako na první raid to byly pecky bomby jak svině. Jako cením, borci, co jste tam zahráli. Jo, já jsem zase byl pod květinami. Jo. Dobrý, no, ne. Jak jinak. Já ti děkuju, že jsi mi sejvnul tu gunu, aby jsme ji měli na budoucí časy. Jo. Nemají zač. Tak a ty teď potřebuješ teda omarkovat oba dva ty. Obě dvě benzíny. Jo. A ještě Wi-Fi kameru, která je hned tady nahoře. Jak pecka, jdeme okay. Na tom. Nepůjdeme asi nejdřív na tu novou benzínu a pak na tu starou, ne? Já extraktnem. Úplně nahned. Mm. Já bych rád přežil, jo? Tady ten raid. Děkuju. Tak se snažu. Hlavně, že jdu zase první, víš co? Jo. Tak. Mě do klíče od gas station. Nepotřebujem klíče, jo? Tam je otevřeno non-stop. No, ale k trezoru. Nepotřebujem trezor, neděláme haste, jo? Ale já potřebuji flash. Já tam hodím ten, jo? Granát? Jo. Pena hned, ale. Luxus, tak jak se, svině. No. A jdem! Jdem! Je další. Tady už nikdo není. Tak tady máš tu, jo? Tu cisternu, už to můžeš plentit. Jdu ze vnitřku, jo? Jo. Tyve, dormy no. Střílí. Tak když půjdeme tady tudy nenápadně, jo. Může nikdo nebude ve fortresce, by bylo nepěkný. Ale co já udělám? Já tady vezmu, takhle granát? Víš co, ne, fléru. A prostě tady prdnu, jo. A ty mezi tím běž udělat ten úkol, dobrý, ne? Tak jo. To je nápad. No, tamhle hned extrakt, úplně money easy, víš jak náhne. Tak co tu máme pěkného? Money. Už tam seš? No. Co? No tak když jde o luty, já jsem všude. Jo. Aha. Dobrý zubič. A jo, no. Nám nic nenechá, ne? Ne, nechám ne. Tady něco. Jo. Jo, je tady něco pěkného pro vás. Dobře. Tak jo. A jaký to je drop? Airdrop Common Supply Crate. Oh, luxus. No vidíš, máte tam šestkovej rig. Jo, tak si ho nechte. Hej, baťoch. No. Já ten rig vezmu, jestli můžu. No, já jdu domů, ať mám aspoň něco konečně. Dobrý, ne. Poslední rejdík. Intery. To bolest, to bude bolest, Hošku. To bude jsme bolest. Ke kybě, jo. Jdu tam položit tu kameru a easy win, jo. Jdem. Tak, dobré, jdem umbi. Bome! Jdem umbi. Já vás tady provedu, jo. Dobře. Dobrý, ne. Natáhnem chamber. Bome. Taky. Cú, ale ty jsi tady úplně jako zvencnul, ne? Jsem možná na to slyšel, buď někdo proběhl, nebo jsem slyšel střelbu. Ne, to byl Andy. Aha, tak jo. Dobrý, ne. Tu koko, dobrý slide. Jo, no. Na killu. Musíš být ready a všechno. Dobře, za chvilku chcípnem. Ne, jasně. Cú! Ne, to zní ale jak killa. Wow. Před nama. Jo, viděl jsem ho, no. A nalevo ještě. Jo, tady toho skava, jo, vidím ho. Vy, dole. A teď ten týpek. Teď to, co bylo tady před náma, co to bylo? No, to byl asi hráč, no. Já vidím ho, je vedle schodiště. Vedle schodiště, no. Jo. Zleva, zprava? Zleva. Je nalevo. Napravo? Nalevo od eskalátoru byl. Ale tady napravo někdo chodí to, v tom obchodě. Jo. Tak bacha, to bacha. Slyším. Granát? Puťa. Hello? Já nemám zaplay VoIP. Dobrý, ne. Kde byl ten frajer? Já chci kus perhničku. No, tam, kde jsi, ty jsem ho viděl. Jo. Jde ke mně, pozor. Kde? Nalevo. Levá strana. V tom For Life? Nevím, kde přesně. Tady v tom obchodu není. Tím předmění. Na tom přechodu. Mám ho! Mám ho, je po něm. Kde? Bylo docela daleko. Aha. Až tady. Tady leží. Jo, tak.
Bacha. Čů. Stav. Nice. Dobra. Ty vole. Whoopi. Whoopi. To má dobré. O, SK je skvělý. Dobrý. Dobré, dobré. Mám to. Pecka, jdeme. Jdem si pro MR-kom, jo? Já mám klíč, tak to odemknu. Uf. Dobré chlapci, dobré. Tak teď přijdou na řadu looty, jo? Jako ocenění náhned. Fup, CMS-ko. Co leva? No, mám Tetris aspoň něco. Tak ten stojí dost, ten stojí 8, jde. Pokud se nepletu teda. Nevím. To se začne to stalo. Z rokovnice. Někde tam někdo běhal. A? Už slyším. Zdrhá. Který chodí před mnou? Já jsem před tebou. Okej, okay. Dobrý, můžu. Belfi šel někam doleva do háje. No já jsem ho teď viděl. Jsem mrtvej. Asi vítr. Asi jo. Pecka, takže mě zabil vítr, jo. No, zafoukalo. Oni zafoukali flašety, jo, jen tak prostě. Dobré. To musel být ale krutý odpor větru. Tak, já jsem taky neměl co dělat, jo, já jsem si měl počkat na vás. No. Počkej, hajzlíky, já už možná vím, to je, když stojíš u MR-komu, tak to musíš do těch dveří. No, když stojíš u pisoáru a je tam WC napsáno, jo, něco takovýho. A... Dobrý, ne? Pecka. Tady ne, někde. Jsme se toho dozvěděli. No, jsem na záchodech teďkom. No. Jo, tady seš. Mám tě. No. Já se vám musím mluvit, já jsem vás nechal prostě v každém raidu, kromě customs. No. Vždycky odběhnu a chcípnu. Nevadí. A jak se cítíš? Luxusně, nemám nic. Zarotuju. No pecka, tak už jsem bohatý. A dobrá nálada, náhned. Dobrá. Tady to nikdo nevyžral, tady jídla jak má na Vánoce. No, pecka. Dobré, běr. Běr tu brachu. Běr, za chvíli budu přeplněný jenom žrádlem. Ale no. Nejvadí. No, dneska jsem umíral, jo. Vy jste aspoň něco přežili, jo. Ale hlavní je, že Sony dodělal svůj úkol, víš co? Jo, to je ano, dobré. No. Pomohli jsme ti tady to. Zachránil si moji ganu, takže pecka, na to se těším v příští části snad, jo. Se přifaříš do mýho soula nebo do tria, jo, když půjdu s Melounem, uvidíme. Jo? Každopádně, já vám všem děkuju za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, video, komentář, pokud se nebude, protože zvažte na další části, zatím čus brci. Zdarec.